Dobrý ráno. Ahoj, Juliane, já už na tebe čekám. Proč na mě čekáš? Máš pro mě nějaký dárek? Ne, podívej. Podívej tamhle. Máme zase nový dítě tady ve školce. Co? No, my bydlíme ve vile a je to opravdu hezký dům. Ve vile? A jak je velký tvůj pokoj? Můj pokoj? Já mám přece několik. Musím se teď tady představit. No, jasně. Ahoj, já jsem Julian. Já taky tady chodím do školky. Ahoj, Juliane, já jsem Marie. Tak se podíváme, jestli bude příjemná. Nějaký zlouny tady nepotřebujeme. Odnesu si nejdřív baťoch. Tak. Co to je tamhle v rohu? To je paní učitelka. Ona tam spí? Mám ji probudit? Ne, v žádném případě. Radši půjdu dolů a celý den můžeme dělat, co budeme chtít. A to je skvělý. Tak, co bysme tak mohli dělat? Tak, třeba do tělocvičny. Juliane, nechci s náma do bazénku? Ne, já mám něco jiného na plánu. A bez tak, je to tam docela plný. Jeden, dva děcka to jde, ale... Tak, můžeme si zahrát trochu basketbalu. Hej, Juliane, nechci si hrát se mnou? Já jsem tady v kuchyňce a vařím čaj. Ne, díky Steve, dneska ne. Já vím, že tvůj čaj je vždycky dobrý, teda ten imaginární čaj, ale já si jdu zahrát basket. Tak, jestli to zvládnu, 3 body. No, je to docela daleko. Hoho, super. Ale přešlápl jsem tu čáru, no já nevím. Tady někdo zapomněl něco v tělocvičně, co to tady je? Kdybych tak uměl psát. Julian? No, moje jméno umím přečíst. A tohle je... No, to je asi pro mě. Kdo to tady mohl nechat? Tak to si dám rád, ale proč mi to tady takhle někdo dal? Jestli to byla Sára? Ne, tam je takovýhle dárky nedává. Nebo že by to byla Ashley, ta vždycky říká, že jsem hrozně roztomilej. No, možná, že mi to dala ona. A nebo to byla ta nová holka? To je teda podivný, ale to je jedno. Každopádně mám jabko a to je dobrý. To bude určitě dobrota. Dobrota. Juliane, odkud máš tohle jablíčko? To vypadá hrozně chutně. Kde ho máš? Když jsme ještě ani neměli snídani. Já vím, že jsme neměli snídani, ale já ti neřeknu, odkud je. Tak, rychle pryč, tady ten papírek musím schovat, aby ho Steve neviděl. Hej, počkej, co to tam máš? Je to nějaký lístek nebo dopis? To je jedno. Nechci si zahrát basket? Jo, tak mi dej ten míč, ale já chci taky hrát. Já si s tebou chci hrát taky, ale musíš mi taky přihrát. Chceš taky hrát s náma? My hrajeme basket. Teda Julian. No, já vidím, že hrajete basket, ale já nechci hrát. Juliane, kam jdeš? Já jsem myslel, že hrajem. Počkej, já musím na chvilku na záchod. No, dobře, tak já zatím budu střílet do koše a všechno se počítá. Ha, není obsazeno. A co je to tamhle? Zase moje jméno. A teď ještě se srdíčkem. A to jsou sušenky. A dokonce splněný čokoládou. No, tak se tady schovám na záchodě a můžu si je všechny sníst. Ale co to je za pytlík? To vůbec nejde otevřít. Juliane, co tam děláš? Jsem na záchodě. Ale ty jsi na záchodě sušenky, já to vidím. Julian je úplně nechutnej, on jí na záchodě. No, to je teda skvělý, ty to všichni viděli. A teď se ty sušenky musím schovat. Kdyby mi Sára dala ty sušenky, tak by se takhle nechovala. Nejdřív to jabko, teď ty sušenky a to srdíčko. Kdo mi to takhle dává? No, Brigita ještě spí, tak musím být potichu. Tak, a co je tohle? Donut?
A znova s mým jménem? No, kdo tohle dělá? A ještě donut s čokoládou? Jak jsem si tohle zasloužil? A teď jsem pořádně zvědavý, kdo to dělá. Že by to dělala paní učitelka? Ne, ta celou dobu spí. Musím to zjistit. No, budu to tady chvilku pozorovat. Nikdo mě nevidí, tak všichni si hrajou. Tak Sara a Ashley sedí v bazénku. Tak to asi nebudou oni. Ale ta nová, tamhle stojí u zdi a vypadá jako, kdyby něco hledala. Ne, může to být ona? No, tak je jasný, že by se do mě mohla hned zamilovat. Tak jako mám pěkný vlasy, vypadám dobře, ale vůbec se neznáme. No, můžu si s ní zkusit popovídat. Ahoj, co děláš? Nechceš si s námi zahrát basket nebo tak? No, proč ne? Konečně se mě zeptal Julian. Já jsem si s nima chtěla zahrát, ale když se mě ptal ten divný Steve, tak se mi vůbec nechtělo. Víš, jak se hraje, nebo ti to musím ještě vysvětlit? Tak, já vím, jak se hraje. Steve, já potřebuji ten míč. Ale Juliane, já jsem si tady zrovna hrál a mám o hodně víc bodů než ty. Haha, zase koš, 2 body. No, ale já mám stejně o hodně víc, ty jste dlouho nebyl. Chceš taky? No, já myslím, že radši budu jenom tak koukat. Myslím, že ti to jde opravdu dobře. Jsi opravdu basketbalová hvězda. Myslíš? A co se ti tak líbilo? No já myslím, že ty dárky jsou opravdu od ní. Dokonce se jí líbím, jak hrajou. Juliane, možná bysme si spolu mohli hrát častěji, co říkáš? No jasně. Tak co? Vyšlo ti to? No, já myslím, že ten trik s těma sladkostma klapl perfektně. Myslím, že mi teď plně důvěřuje. Skvělý.